V rámci úspěšného comebacku se legendární skupina Holky vrhla i do studia. Jejich nový singl Kontakty ve spolupráci s Petrem Dvořákem a Helenou Hamplovou již brzo zaplaví komerční rádia. Je to hrozně motivující a studio je strašně příjemné i v tom, že jinak se slyšíte a teď máte poslech i od jiných lidí, kteří vám říkají dobrý, špatný, a tak je to tak jako hrozně, prostě nabudí to člověka dál k práci. No. Mě práce ve studiu strašně baví a kdybych mohla, tak bych byla v podstatě jenom studiová zpěvačka. Tak s Holkama máme určitě každá jinou zkušenost, ale spojuje nás v první řadě to, že jsme všichni vystudovali stejnou školu, takže konzervatoř v Praze, takže bych řekla, že tak nějak tímhletím máme blízko k sobě. Věkově jsme taky si stejně blízcí, takže bych řekla, že ani nebyl nějaký problém najít stejný slovo, tak přeci jenom jsme ženský, takže si určitě rozumíme. Je to cover verze, v angličtině byla moc pěkná, zaujala nás všechny, tak jsme se vlastně na té spolupráci domluvili. Teď doufáme, že z toho vyleze povedená věc. Autor textu, hudebník a zpěvák Petr Dvořák se díky novému společnému hitu stává i hudebním producentem. Máme v jednání rádia, především taneční rádia, na který by single měl být nasazený. V plánu je po natočení téhle písničky samozřejmě videoklip. V plánu je křest singlu i křest videoklipu, termín této akce je zatím v jednání. No a samozřejmě v neposlední řadě společné vystoupení. Konečně jsme k sobě mohli přizvat i někoho jiného a v tuhle chvíli to není 50-50% ženský a chlapa, ale řekla bych, že tvrdě toho chlapa převálcováváme, takže my si ještě tu srandu užijeme, až pojedeme v autě na pódiu. Každopádně Petr podle mě v tuhle chvíli ještě sám neví, co si všechno na sebe ušil. Vůbec celkově natáčecí dny, hodiny, kdekoliv, co se týká jakéhokoliv natáčení, jsou vždycky strašně příjemné zpestření. Holky byly původně čtyři, to všichni víme. Bývalá členka Klára Kolomazníková však zajímavou spolupráci nečekaně odmítla. Odmítla jí, zrovna tak jako odmítla spolupráci se skupinou Holky. Mně osobně její postoj nakonec ve finále v tomto případě vůbec nevadí a spíše ho vítám. My ty nové písničky, které natočíme, tak vždycky pověsíme na web, takže asi se jako nevrátíme do studia natáčet celou desku. Že? Aspoň mě teda každé natáčení hrozně baví, ať je to natáčení ve studiu, natáčení klipu nebo cokoliv s tím spojeného, křty a tak, ale jinak mi to hrozně baví, takže se těším. Více než natáčení ve studiu těší Nikolu hlavně její ratolest Viktorka. Přesto se však Nikola vrhla do plného pracovního vytížení a své maminkovské povinnosti dokáže se zpíváním dokonale skloubit.